Ahoj, my ti dneska ukážeme, jak se správně namalovat, abys byla krásná a nesmívala si nezadaná. Každý den musí vypadat skvěle, měla bys začít hydratačním krémem, ale to minulé, protože jsou strašně šutky. Takže začneme make-upem. Musíš mít nějaký extra, velice extra tmavý, jako je třeba tohle. Prostě přesně opak tohodle. Takže my ti dnes ukážeme, jak na to. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Nesmíš tím šetřit, protože to není in. Musíš pořádně napatlat to všude. Jsem přeskusu, ať je to nejvíc sexy. Vidíš, takhle to tmavé. No to se divím, tohle se dělo, to vážně rád slyším, cože až takhle, tak teď se stydím. My s tím máme velice odborné zkušenosti. Jo, nedáme si to na krk, jo, protože to by vypadalo pak, že nejsi namalovaná, že jo, by se splnilo. Ještě, no ještě máme málo, jsme se rovnou, to je třeba rozpomínat. Prostě krásný všude. Ano, úplně všude. Jo, oči vidíš? Musíš zachat. Nebo si to namaluji. Opět. Tak. Přistoupíme ke kroku 2. Pudr. Měla by si mít nějaký velice tmavý, jak jinak. Takže si opak světlýho. Určitě ne něco světlýho, něco takovýhleho. Tmavý, oranžový, aby to byla sexy a jsem to ještě. Jo, dobře. A nebo prostě něco tmavého. Takový jakože je to. A všude to zase rozpatlo. Vidíš, jak to... Vidíš, už se to rýše. Budeš krásná za chvilku. Teda, pokud jdeš podle našeho tutoriálu. Typa nám jde oči, ne? To až okolo bílý. Uč mi to. Uč mi tenhle. Tak. Musíš tam toho naplácat fakt hodně, jo, protože bez toho nebudeš sexy. Ano. Hlavně si setně vlasy, nebo bys to udělala na nic. Když ono je to stejně jedno, takže tak. To by mohlo stačit, ale kdykoliv můžeš přidat. Určitě na tom neuškodí, to nebude problém. Dále si můžeme dát nějaké stíny. Určitě ne, prostě něco světlýho, to je určitě nic. Prostě musíš vybírat ze strašně velkýho, prostě všechno možný, musíš vybírat nejlépe jako co nejtmavší, nejvýraznější, abys to vidět. Tak dáš si hlavě, já bych si dal spíš nohy, ale chceš. Tak jo. Tak. Je na to zům do začátku, abych to fakt neměla nikde. A vůbec se neboj, to dá co nejvíc. Tak, a když chceš, tak si jedno boku můžeš dělat třeba modrý a druhý jiný, jak chceš, jako, je to fakt jedno, aby vypadalo co nejvíc. Takže já si druhý oko udělám fialový. Doufám, že na náš tutoriál koukáš, protože je velice poučný. Potom tutoriál určitě najdeš hned koukáš. Ano. A nebudeš truchlit, že jsi zadaná. Nezadaná? Klidně nezadaná. A budu se za tebou otáčet dokonce i ty zadaný.
Tak, to když si typu máme rádi přirozené dívky a pak se otočí za tou, která vypadá jako třetí plastice, anebo jako paštíka, tak to je fakt sexy. Ano, takhle my určitě nevypadáme. My to musíte začít prostě co nejrychleji. Musíte si to napásat fakt hodně, protože v téhle době, kdy toho má málo, není, že ano. Ano. Tak a po té prostituci nepoletějí. Přesně. Takže dále bychom mohli přistoupit k linkám, nebo těm očím, nebo můžeme přistoupit k tušce, jak se to je úplně jedno. Tak chceš na tušku a linky? Já jdu na tušky. Si tam když tak pojď? Asi jo. Tak. Co nám povíš, Lucko? Já nevím. Nesmíte si těch linek dát málo, protože bez toho nebudete jim. Božínku. Neříkám, že všechny kluci jsou takový, ale každý chce přece přirozenou holku, která má 2 kg make-upu, že ano? Ano, to je sexy, už nám hraje reklama. Můžete každý vypadat skvěle, ano. Každý. Říkám, prostě podle této tutoriálu zjistíte mnoho věcí užitečných do života. Tak, dále? Počkám, dej si na druhou. No, já to taky nemám. Můžu si buď tohle, jasně. Prostě ve fixu, nebo jak chcete. Prostě musíte hodně. Pořád vlastně do zádu, jo, protáhne, že to bylo shodě. A to, že proto vypadá jako dodal někdo pěstí, to nevadí. To je totiž v dnešní době sexy. Můžete si to dát i takhle dolů, jo. A on takový pocit, že vypadá jak pomeranč. Co oranžová? Že to není jenom pocit. Tohle je mocný. Jo, když tak tu linku si můžete dodáhnout úplně až jako z vlasů, protože bez toho to nejde. To bude sexy, že ano? Já si dám teda, ještě ty. Já si dám ještě, já to mám málo docela. Já si dám teda dolů tady to. Ale vůbec nějaký věc. Nevadí. Jo, já myslím, no mám to takový stejný, to dobrý. Můžete tam udělat klidně nějaký vzory, jo, třeba prostě, tam ukážu, můžete si udělat třeba motýlka. No, tak to třeba, že máš to? Až si mohli přistupit dalším trochu? Jo, nekožím. Tak, good. Nyní můžeme přistoupit k řašence? Ne, k tvářence. No, k řašence můžeme přistoupit. Můžete si říct, jakou chcete a i to můžete udělat nejdřív. Máme sebe. Tak, můžete to říct a udělat. Pořádně prostřepat, aby tam bylo co nejvíc řašenky prostě. Tak to jenom vyčistíte. Tak a můžete. Nebo jestli chcete tak nalepovací řasy, ale to je zase investice, že ano. Ale to nevadí, můžete být krásná. Krása bolí, ale vaši peněženku. Ještě můžete dát tak jako trochu, aby to bylo lidí. Jo, tady se ještě Kamže? Jo. Ví to nesmazaný a upatlaný, to je totiž nejvíc. Tak, tak. Přistoupíme k obočí. Musíte ho mít vytrhaný úplně jako fakt do linky, protože pak to není sexy, že jo? Nejlépe namalovaný tuškou. Ano. My tu máme hnědou tušku, ale asi si vezmeme, můžeme si vzít tohle.
Já si vezmu asi černou, protože... Nebo radši... Ne, já si vezmu hnědou. Ty budeš hnědou? Tak já si pustím třeba tady tu. A musíte si to pořádně výrazně podělat, prostě to obočí, jo? Úplně dole, tak já si pustím tady to. Prostě co nejvíc. A věřte, že pak se klukům budete líbit. Černou to je mazec. Já to když to pak nepůjde dolů? Doufám. Ne, tak musíme jít přes město. Musíme být i nejkrásnější. Mohli bychom být. Teď jsem se k tlačit s tím ulomem postižky. Jo, ono to bylo taky. Tak. Dále. Můžeme přistoupit k tvářence. Určitě nepoužijete takový ty jenom jemňonký růžovonký. Musíte pořádnou nějakou šitou. Protože bez toho nebudete sexy. Buď jako je prostě tahle. No, jde to bude. A nebo... Ježiši, bože, zase to reklama, co to je tohle? A nebo... Čekej. No, nebo... Máma mi říkala, že můžu. No, můžu. A nebo prostě... Nebo nějakou růžovou. Tak, to božka, jakou dáme. A co největší ten. To je tu růžovou. Ano, štěteček, já vám tady to. Tohle je tu na malej, protože mám krize na štětečku, jsem teď trochu chudý. Ale ten největší, co má tady vedle mě, tak ten je. A určitě to nerozmazáte do těch lístných kostí, prostě musíte to tam nějak napatlat. Vy zvládnete to lepší. Taky mi říkala z těch kluků se nic nedělej, jen záviděj, že jsi jinej, nemlatě a nech je bejt. Máma mi říkala k ženám, chovej, proto jim dělám dobře dole na tu jejich, víš co. Jo, by to bylo nějak takhle prostě, jako normální střídní barva. Já teda jdu růžovou. Že bez toho nebudu sexy. Musíte dát trochu jinak, jo. Já si jim teda ještě tu růžovou, protože si teď fakt jsou půl. Kam byla tam to? Tamhle, já to nevím. Tady, stojí. Mama mi řekla, Jonáši, chovej se slušně. Poděkuj, pozdrav, pomáhej, druhej má huč se. Chovej se k ženám, tak jak si odepří. Jen neřekla, že to já tak málo souloží. Taky mě naučila, že bych neměl hát. Že není hezký závidět, že bych měl druhým přát. Že málo make-upu, málo malování. Prostě není hezký. Jste toho fakt nic moc a myslím, že pak budete zadaná. To je pochyba, čum na to oko. Ještě chvíli pryč a já ti k tomu důvod dám. Vytrvalostí jsem se naučil vážně rychle, dokud ne... Tak, dál bychom mohli přistoupit... No, ne, to si ne. Krtám. Jo? Krtám. Jo, krtám. Jo, moment, ještě. Korektor, to je nejdůležitější věc. Musíte mít nějaký tmavý, jo. Třeba... Žádnej světlej. 0,2, jako pohoda. Že to je přírodní barva, taková dohnědanka. No, ani nevidíte, že jo, není vůbec rozdílná. Takže tu si namalujete, můžete buď pustu, anebo prostě takhle pod oči, jo. Prostě vzal namalujete. Abyste do nějaký pod očima, protože ty kluci neradí, že jo. Kluci rádi spadí, a prostě to rozmůžete, že jo. A kdyby se vám rozmůžela jako ty linky, tak to nevadí, že jo, prostě. To patří, jako očekává se to od toho. Máte další akci, no nechte ti bránit spánek, ale uvidíme zpátek a to ještě podle známek. Dobrý. Teď to příště bylo černá nevadí, kdy to příště můžeme noste. Tak a pusta, jako si dáš. Tohle bude to úplně horší. Úplně tu prostě co nejvíc červenou. Protože bez toho nebudeme se tady už dejte, ale... Takže musíte si dát prostě hodně. Můžete si i zvětšit rty, jo, protože to se v dnešní době dělá, pokud nejdete jakože na zvětšení rtů. Botox. Botox zadarmo, dá se říct. Ano.
Nevadí, když to budete mít na zubech, že jo, protože to klukům nevadí prostě. Na zuby si teda samozřejmě můžete taky, ale to nechceme praktikovat, protože taky nemáme zubní krtáčky, jo, jsme chudí. No cocky. Ano. Nemůžu být furt pozitivní typ, když žiju si ty, kde se o vrahovi cutí sled, liberec není samozřejmě. Já si na to máš nejsi kouknout. Já vypadám na ten transexista. Neletím s úsměvem z reklamy jak bab a květ, plitě na ksichtu nevykouzí ani detektiv. Tak a nakonec si to nekletí. Božínko. Města s pořádem si na pořád, ještě že jsou ty místa, kam ještě patří šoká. Nevinnej food, kde je vinnej sač, máte. Takže jdem dál. Kroky dál jsou dodlánky, kašně, co jsme ty záště, ještě te vesmírná loď. Tak a dál, to pořád není všechno. Ano, ještě máme pár kroků. Ty šleš? Tak, vezmete si les nějaký, třeba výprodej, to je jedno. A že jo, tam je hodně, to vůbec nevadí. Musíte prostě co nejvíc, aby sám nechal působit. Nevadí, když to bude přes, protože tam bude na lepším půdě. To nevá. Tohle máme jako tutoriál, aby si líbila klukům, ale každý kluk není takovej, že chce zrovna takovouhle, ale většina z nich ano. Samozřejmě známe i ty, co ne. A ty prostě nejsou in. Nemít malovanou desku, tak. Ano, ale u nás je to krásné. A hlavně to jsou taky kluci, kteří nosí bejsky a nemají hrozný svět. Jo, a poslední, co bys si mohla ještě dát, jsou slipky. Bez toho nemůžeš víc. Neboj se, klidně to naber prstem, vytlačí. A můžeš si dát kamkoliv chceš, je to úplně jedno. Já si dám třeba na oči. Můžeš si dát třeba na obočí. Na pusku. Je to jedno. Tam. Od očí. A jestli tě rozmaže, to nevadí, to je schválně. Jo, to zapadne do dnešní hody, že do nosu. Do nosu ne, tam to nepůjde vidět, že to nebylo módní. Jsem vždycky sladký. Tak. Takže to by dneska asi naše tutoriálu bylo všechno. Tak bychom stačilo. Na závěr bychom asi chtěli říct, že to neberte vážně, takhle se určitě nemalujte ani když jdete na šílenou party. Tohle je úplně to nejhorší, jak se může holka namalovat. Tohle byl spíš tutoriál, aby se namalovala kurva, než aby se namalovala holka. Bohužel v dnešní době se to už klukům dá si říct skoro líbí. Nikomu se už nelíbí přirozený holky. Nebo ne nikomu, ale hrozně mě fascinuje, jak kluk řekne, já mám rád přirozený holky. A pak jde a chodí holkou, která vypadá jak paštika. Zamyslete se, no tak. Zdravíčko.